k té svatbě ještě, když tady byl Václav, tak vyprávěl, že ty jsi ho chtěla... Já jsem si řekla o ruku. No? No, protože on to furt neříkal. Kam jsi spěchala? No, chtěla jsem být po čepci. Čepec jsem chtěla. No, 25 let, no tak... Se ještě nerozhoupal prostě? Podívej se, já jsem si sedla na koně bez sedla a spadla jsem z něho a měla jsem 4 zlomený žebra. Jo. No a když jsem v té nemocnici ležela a strašidelně to bolelo a vůbec se nemohla vstát, vždycky sestřička přišla a jenom tady za zátylek mě vzala a takhle mě dala jako napít z brčka a zase mě takhle něžně položila. A já jsem si uvědomila, jako že by syn, protože já jsem byla vdova Ano. po Petrovi Svojtkovi, takže by byl sirotek. Ano. Tak jsem říkala, Vašku, ale kdybych umřela, tak ty toho kluka jako si vemeš, postaráš se o něj. Jo, to víš, že jo. No ale řekl to tak jako, kdyby šlo o koně, tak jsem... tak jsem si říkala, tak to ne. No... Tak jsem to vzala přes ty úřady a přes kostel a tak dále, protože první svatbu jsem měla na radnici jako nějaký, to nebyl kostel prostě. Takže jsem ta druhá svatba mohla být v kostele.